Hezké odpoledne, vážení a milí přátelé, hlásí se vám i Iveta Richtaříková a spolu se mnou pořád letem, světem, internetem. Já vám přeji příjemný poslech, také chvilku oddychu v tomto parném létě a nad jiném parném dni, tak doufám, že jste někde v chládku něco dobrého, osvěžujícího popíjíte a Odpočíváte buď na dovolené, anebo po náročném dni. No a my už se do toho pustíme a začneme naproti proudu parlamentních listů a podíváme se ještě do Afghánistánu, prizmatem nebo úhlem pohledu pana Jiřího. Kobzy, který napsal článek s titulkem Zabití vojáci v Afghánistánu bojovali za zbrojaře, banky a narkobiznis, nikdo tam ještě nezvítězil. S kým nebo proti komu je Taliban? Podporuje USA obě strany recept na ukončení nekonečné války. Komu země patří? Jiří Kobza se v době oplakávání nešťastných a však zbytečných úmrtí českých vojáků v Afghánistánu ptá po smyslu celé zahraniční intervence a napadá ho jediný recept na řešení situace v souvislosti se smrtí tří českých vojáků vystoupilo po delší době do popředí téma v uvozovkách nekonečné mezinárodní či spíše americké vojenské přítomnosti v Afghánistánu. V této souvislosti si dovoluji učinit několik poznámek. Chcete vyřešit afgánskou krizi? Pokud vůbec, Afgánce, respektive Baluče, Chazary, Paštúny a další mocné kmeny na území dnešního Afghánistánu neporazil Alexandr, Římané, Peršané, Britové, Rusové, a dokonce ani Afgánci sami v občanské válce. Já toto poselství chápu jako poselství zkušenosti o marnosti všech vojenských pokusů o ovládnutí této bohaté a zbídačené země. Otázkou je, co je cílem současných nekonečných operací cizích armád na území Afghánistánu. Za prvé, neustálý odbyt zbraní ze všech bojišť světa. Už skoro 40 let kšefty běží naplno. Napřed Taliban proti Najibuláhovi, pak proti Sovětům, pak všichni proti všem, pak Al-Qaida, pak USA proti Talibánu. Vojenské rozpočty štědře otevřené, tajné fondy běží naplno, americké prezidentské volby vždy naslibují nějaké novoty, aby se poté vše vrátilo k původnímu stavu. A bankéři v uvozovkách všech zemí si mnou spokojeně ruce. Za druhé, rozryté ohniště konfliktu v zádech Ruska, jako jestli to může být ten cíl, ptá se pan Kobza, tak to se také daří. Jen Ruskou federaci od Afghánistánu oddělují středoazijské státy, takže přímý vojenský vliv je minimální. Ale jako základna pro islámské teroristy a jejich útoky na území Ruské federace k nezaplacení. Za třetí, zajištění prudkého nárůstu produkce afgánského heroinu. Tak za rok 2017 je odhad produkce 9 000 tun opia, což odhadem obnáší nějakých 225 milionů dolarů v závorce na poli. Já bych ale chtěl vědět, kam je určen, kdo a hlavně kde je spotřebitel. Zdá se, že kauza Irán stále běží. Jak vidíme, argumentů pro udržování nesmyslné krvavé války v Afghánistánu je mnoho. Je totiž zdrojem blahobytu pro řadu pirátů, agentur, dodavatelů a politiků, které nikdy ani nenapadne vzít samopal a vydat se do afgánských hor. Podtitulek Bono je dobré zde zmínit i některé nepříliš zdůrazňované zahraničně politické aspekty konfliktu. Taliban v Afghánistánu bojuje s kdekým, ale především proti USA. K tomu dlouhodobě využívá rozsáhlou podporu spojence USA Pákistánu. Nějak se ale nevyznám v tom, proč je Pákistán spojencem USA, když zároveň podporuje amerického úhlavního nepřítele Taliban. A obráceně. Nebo platí, že s takovými spojenci už nejsou potřeba další nepřátelé? Všichni obvinují Taliban z mezinárodního terorismu, ale musím se přiznat, že nevím o útoku Talibanu v zahraničí. Konec konců do zahraničí ani nemusí. Kam by se trmáceli? To zahraničí v podobě intervenčních armád za ním do Afghánistánu přijde samo. Zajímavou otázkou je, co by nastalo, kdyby náhodou a čistě teoreticky USA vyhráli a poražený Taliban zanikl. Co by nastalo? Jaké jsou varianty? Přišel by snad další americký protektor Brennan, který stejně jako v Iráku rozvrátí, co ještě ze země zbylo, za pomoci bank a korporací? Že by si snad potom Afgánci vládli sami a pěstovali spokojeně šafrán místo opia? No, to ani náhodou, kde by potom CIA brala své tajné fondy? Naivní. Zde, stejně jako všude v oblasti, platí, že není míru bez vítěze a rozdrcení nepřítele. Jenže kdo má vyhrát a kdo má být poražen? Vyhrávají přece banky, ale výhradně na běžícím konfliktu. Sečteno a podtrženo, účelem války v Afghánistánu tedy není mír, ale pokračující nekonečná válka. Protože v míru se z cizího nezbohatne, ve válce snadno, když máte tu správnou banku. A toho se účastní naše armáda po boku US Army. Já přináším návrh, jak tyto potravní řetězce přerušit, jak nechat afgánskou válku bez zdrojů ze zahraničí vykrvácet a umožnit obyčejným lidem vést obyčejný život. Vím, že to neprojde, protože by to odstavilo od bezedných kont příliš mnoho bankstrů a dalších budovatelů liberálního kapitalismu. Ale aspoň to napíšu. Podtitulek Toto je můj recept uzavřít afgánské hranice mezinárodními silami tak, aby ani patrona se nedostala dovnitř a aby ani deko opia či heroinu se nedostalo ven. Uzavřít bez ultrasocialistických řečí o lidských právech a narušitele nemilosrdně likvidovat, protože oni váhat nebudou kontrolovat pohyb osob, identifikovat je, aby teroristé, kazatelé nenávisti a námezdní bojovníci zůstali pěkně doma. Když nebudou mít satrapové peníze z opia, nebude na zbraně ani na bojovníky, protože ani v Afghánistánu zadarmo nikdo bojovat nebude fanatici se postupně vybíjí mezi sebou. Každopádně to těžko může být pro obyčejné Afgánce výrazně horší než nyní. Jen z toho nebudou ty zisky narkomafií a přidružených služeb. Je jasné, že bez spolupráce s okolními státy: Írán, Pákistán, Uzbekistán, Turkmenistán a Tádžikistán to nebude možné a oni sami to nezvládnou. Přesuňme tedy naši vojenskou a rozvojovou pomoc k těmto státům na ochranu jejich hranic s Afghánistánem. Pomozme jim tedy vybudovat ostrahu hranic a dejme jim politickou podporu k tomu, aby to dělali dobře. Protože nakonec tyto státy jsou naší první obranou linií proti drogám i terorismu. Až intenzita občanské války začne s klesajícími zdroji také klesat, můžeme pokračovat s humanitární a rozvojovou pomocí. V současnosti stavět silnice, po kterých se nakonec přesouvá Taliban, bojující proti intervenčním vojskům, postrádá jakýkoliv smysl. Co má smysl pro nás v České republice? podmínit rozvojovou pomoc Afghánistánu spoluprací při repatriacích nelegálních afgánských migrantů zpět domů, rozvojovou pomoc organizovat tak, aby rozvíjela obchodní kontakty s Českou republikou a politiku v Afghánistánu nechat afgáncům. Afghánistán totiž patří afgáncům stejně jako Česká republika patří jejím Občanům. Tak v tomto článku jsme slyšeli, že by to všechno šlo, ovšem jenom kdyby se chtělo a nebylo by to ani tak strašně složité. Ale na to si ještě budeme muset hodně dlouho počkat, vážení přátelé. Budeme muset spojit své síly a jít konečně hydře po krku a nikoli se utápět v bojích mezi sebou. Bohužel, Právě na ty boje, člověk proti člověku, rasa proti rase, národ proti národu, ale dokonce i uvnitř národu, příslušník jedné nějaké myšlenky, nebo jak to nazvat, nebo jedné strany proti příslušníkovi, druhé strany, jeden věřící proti jinému věřícímu a tak dále. Všechno je to pěkně připraveno. Naprogramováno a nastartováno. Mimochodem, česká společnost je poměrně hodně, hodně rozdělená v současné době. Tak, ale my se teď podíváme na článek od Iva Mamů, který vyšel 5. srpna na serveru GatestoneInstitute.org. Francie propouští extrémisty z vězení. Do konce roku 2019 bude propuštěno z vězení 450 radikalizovaných muslimů. Ve Francii přitahuje pozornost zajímavý příběh. Dva japonští vinaři, kteří od roku 2016 žijí v Banilos sur mer byli informováni o tom, že z důvodu nedostatku finančních zdrojů pro svou další existenci ve Francii budou muset zemi opustit. Rie Shoji, 42 let, a Hirofumi Shoji, 38 let, přišli do Francie v roce 2011 s úmyslem stát se vinaři. Nejprve pracovali jako zemědělští dělníci a obchodníci s vínem v Bordeaux a Burgundsku a studovali a získali titul v oboru management zemědělského podniku a enologie. V roce 2016 investovali 150 tisíc eur což je 170 tisíc amerických dolarů, do nákupu pozemků. Jejich cílem bylo vyrobit přírodní biovíno ve východních Pyrenejích, kde ještě ve vinařství stále převládají tradiční ruční postupy. Jejich první víno, nazvané Pedre Blanc, se objevilo v roce 2017 a bylo považováno za v uvozovkách zjevení. Je již na vinném lístku mnoha známých restaurací ve Francii a ve Španělsku. Jeho cena je vysoká, řekl jejich právník Jean Codonies a Prefektura říká, že jejich víno nemá žádnou budoucnost. To snad vláda nemůže myslet vážně. Ta samá vláda, která chce deportovat japonské investory, přijala pouze v roce 2017 100 000 migrantů ze subsaharské a severní Afriky. Většina z nich nemá žádné dovednosti ani peníze. Ta samá vláda, která chce deportovat japonské tvůrce pozoruhodného nového francouzského vína, se chystá propustit z vězení teroristu, člena al kaidy Jamela Begala, který měl údajně podíl na masakru v Charlie Ebo v roce 2015. No to je neuvěřitelné tedy. Dne 5. srpna 2018 Djamelovi Begalovi, kterému je 52 let, vyprší trest odnětí svobody za spáchání trestných činů, mezi které patří například plán vyhodit do povětří americké velvyslanectví v Paříži. Francie chce Begala deportovat do Alžírska v den, kdy opustí věznici vezin v Rén. Begal má alžírský pas, ale jeho právníci trvají na tom, že jeho život by byl ohrožen, kdyby se vrátil do země, kde se narodil. Alžírská vláda na žádosti francouzské vlády dosud nereagovala. Dne 13. června řekla ministrině spravedlnosti Nicole Belubé v rozhlasovém rozhodnutí, Zhovoru. Ještě není jisté, že alžírská vláda přivítá Bekala, který již není francouzským občanem. Co se stane, pokud ho Alžírsko nebude chtít? Zůstane v domácím vězení. Podle nového zákona o boji proti terorismu, který byl přijat v roce 2017, může být v uvozovkách domácí vězení rozšířeno tak, aby zahrnovalo čtvrť ve městě nebo větší oblast, která bude zahrnovat jeho bydliště, aby se zajistila větší svoboda teroristy a aby měl dobré podmínky pro práci a rodinný život. Případ Jamela Begala není ojedinělý. Ministrině spravedlnosti oznámila, že Francie je ode dneška do konce roku 2019 připravena propustit z vězení 50 islámských teroristů a 450 radikalizovaných vězňů. 450 radikalizovaných vězňů bude zpět na svobodě do konce roku 2019 a taky 50 islámských teroristů, uvedla na spravodajském kanálu BFMTV. Tento rok opustí vězení 20 islámských teroristů a dalších 30 islámských teroristů opustí vězení příští rok. Od teď do konce roku 2019 opustí vězení 450 radikalizovaných vězňů. Mezi nimi jsou i prostí zločinci, kteří se během pobytu ve vězení radikalizovali. Samozřejmě věřím, že je všechno implementováno tak, abychom ochránili naše spoluobčany. Jsme opravdu odhodláni sledovat tyto lidi. (konec citátu té paní) Vytvoření Národního úřadu pro centralizaci těchto informací o nejnebezpečnějších zločincích je efektivní odpovědí. Tak to ještě ten citát pokračoval, asi tady byly uvozovky navíc. Musíme však mít na paměti, že 19-letý džihádista z ISIS, který podřízl hrdlo kněze otce Jacka Amela, Psen Etienne de Rivré byl pod dohledem a byl monitorován elektronickým náramkem na kotníku. V lednu 2018 ta samá velmi laskavá ministrině spravedlnosti Nicole Belubé řekla, že Francie by zasáhla, kdyby byl v Sýrii nebo v Iráku odsouzen k smrti francouzský džihadista. Řekla: Francouzský stát by zasáhl a vyjednával se státem, ve kterém se má rozsudek vykonat. Toto oznámení se uskutečnilo hned poté, co irácký soud odsoudil německou ženu k smrti oběšením za to, že se přidala k islámskému státu. Jednalo se o první takový rozsudek týkající se evropské ženy. Francie a Evropská unie dlouhodobě trest smrti odmítají a všechny členské státy tuto praxi již opustily. Ve skutečnosti francouzští vládní představitelé vyjadřují zmatené názory jak by se měli vypořádat s džihadisty ISIS. Veřejně proklamují, že chtějí džihádisty zapojit zpět do francouzské společnosti, ale ve skutečnosti nepříliš překvapivě se takových občanů obávají. V květnu roku 2017 vydal Wall Street Journal zprávu, která říkala, že francouzské zvláštní jednotky poskytly iráckým silám seznam přibližně 30 mužů kteří byli označeni za cíle vysoké hodnoty. Bývalý francouzský prezident François Hollande potvrdil, že osobně povolil nejméně čtyři vraždy cílů s vysokou hodnotou, zvláštními jednotkami Francie. Podle čísel zveřejněných vládou v listopadu 2017 se od roku 2014 připojilo k ISIS v Iráku a Sýrii zhruba 1700 francouzských muslimů. Nejméně 278 jich zemřelo a 302 se jich vrátilo do Francie. Z toho bylo 66 žen a 58 nezletilých. Ostatní byli zadrženi v Sýrii nebo v Iráku, v bojích nebo uprchly na území, která jsou stále pod kontrolou ISIS nebo jiných džihadistických skupin, zejména v Libii. Podle vládního zdroje, který chce zůstat v anonymitě, začínají být francouzští úředníci obzvláště znepokojeni možnými kontakty mezi radikalizovanými muslimy propuštěnými z vězení a muslimskými gengy z předměstí Velkoměst na straně jedné a džihadisty, kteří se vracejí do Francie ze Sýrie a Iráku na straně druhé. Slovo předměstí se v poslední době stalo ve Francii synonymem pro takzvanou no-go zónu. Jsou to oblasti, které jsou převážně muslimské a jsou řízeny salafisty a obchodníky s drogami. Podle zdroje Zase citát: Víme jistě, že na naše předměstí se dostává mnoho zbraní. Většina z těchto zbraní, Kalašníkovi, Uzi, byla mnoho let v rukou obchodníků s drogami. Máme informace, že tito lidé nyní používají tyto zbraně k ještě těsnější kontrole jimi ovládaných teorií. V květnu roku 2018 se na sociálních sítích objevilo video představující členy jednoho gengu oblečené v černém oblečení, jak střílejí z Kalašnikovů na členy jiných gengů a na policii. Podle několika zdrojů je ve Francii v oběhu 3 až 7 milionů nelegálních zbraní. Zdroj řekl, Obáváme se možného spojenectví mezi muslimskými gengy z předměstí a džihadisty, kteří budou brzy propuštěni na svobodu na straně jedné a džihadisty, kteří se vracejí z války v Iráku na straně druhé. Chybí nám informace, naše bojeschopnost je omezená. V současné době nejsme připraveni a nemáme ani žádné kapacity k tomu, abychom mohli čelit takové alianci. Abychom pochopili nebezpečí, musíme provést jednoduchý výpočet, říká zdroj. Ve Francii máme 400 předměstí, což představuje 5 milionů lidí, převážně muslimů. 90 těchto lidí tvrdě pracuje, aby se uživili, ale 10 to znamená půl milionu lidí, pracuje pro salafisty nebo pro obchodníky s drogami. Jestliže 10 z těchto 10 je napojeno na džihády, představuje to armádu 50 tisíc vojáků. Policie není schopna bojovat proti tomuto vnitřnímu nepříteli. A to je konec tohoto článku, který nás asi nepřekvapí svým obsahem, ale vidíme nebo slyšíme, jak to všechno stále graduje, jak jsou úřady stále drzejší, jak bezprecedentně propouští. Pachatele těch nejtěžších trestných činů a drze se smějí do obličeje všem Francouzům, pro které vytvářejí naprosto Nesnesitelné podmínky k životu. A ještě si připomeneme, že autor tohoto článku Yves Mamou je spisovatel a novinář žijící ve Francii. Před odchodem do penze pracoval 20 let jako novinář pro Le Monde. Dokončuje knihu Kolaboranti a užiteční idioti islamismu ve Francii, která bude vydána v roce 2018. A teď naskok do Itálie, článek z 5. srpna 2018 a ze serveru Globe24.cz. Nevím tedy, jestli je to ještě pravda, to, co se tam píše, nicméně poslyšte, vážení přátelé. Itálie se mění v peklo, gengy uprchlíků řádí v ulicích, útočí mačetami. Řím. Italské město Ferrara se změnilo doslova v bojiště, kde spolu válčí skupiny migrantů. Nigerijci ozbrojeni noži a mačetami tu téměř bez přestávky bojují už tři dny, píší místní média. Toto je z 5. srpna, dnes je 9., tak doufejme, že ten boj už je ukončen. Nicméně. Další informace o tom. Konkurenční nigerijské gengy změnili město na severovýchodě země ve válečnou zónu. Pět migrantů bylo zraněno. Místní obyvatelé říkají, že mnoho z nich je vyzbrojeno střelnými zbraněmi, píše italský denník Il Giornale. Konflikty mezi soupeřícími gengy migrantů trvají už několik měsíců. Na Facebooku se v červnu objevila videa, která ukazují násilné masové potičky mezi nigerijskými obyvateli. To vše přímo za denního světla. Nejnovější konflikt se rozhořel v neděli v okrese Giardino Arianuva. Doro, když byl jeden migrant pronásledován jinými migranty, kteří zřejmě pocházeli ze znepřáteleného gengu. Pronásledovatelé nakonec muže chytili, zmlátili a rozbili mu lepku mačetou. Mladík byl odvezen do nemocnice. Jeho stav je natolik vážný, že její lékaři drží v umělém spánku. Jen pár hodin po prvním incidentu byl další mladý migrant napaden mačetou četou a zabyt a zbyt Útočníci její po napadení nechali ležet v tratolišti krve. V pondělí pak došlo k ještě jednomu útoku. Očitý svědek navíc vypověděl, že jeden z Afričanů u sebe měl pistoli. V noci z úterý na středu pak došlo v místním parku k obří rvačce soupeřících nigerijských gengů. Migranti byli ozbrojeni noži a dalšími zbraněmi. Svědek, který na místě rvačky objevil tři migranty, z nichž dva byli pobodaní, řekl policistům, že jeden z těchto zraněných měl bodnou ránu jen pár centimetrů od hlavní tepny a tak mohl při konfliktu snadno zemřít. Takže takto příjemné v uvozovkách prostředí vytvářejí uprchlíci v Itálii. A ze serveru Globe24.cz ještě jedna znepokojivá zpráva tentokrát z dnešního dne. České děti stále častěji čelí na internetu vydírání ze strany deviantů i spolužáků. Děti jsou stále častější obětí deviantů či pomstychtivých spolužáků na sociálních sítích, upozorňuje policie. Komunikace je poměrně typizovaná. Při rychlém seznámení na síti útočník žádá fotky, posléze obnažené fotky. Brněnská policejní specialistka na kyberšikanu Zdeňka Procházková dnes novinářům řekla, že jde o stovky dětí které kvůli své nevědomosti a neskušenosti posílají fotky útočníkům. Sociální sítě využívají stále mladší děti, setkávají se s různými nabídkami a neuvědomují si, že komunikace je často riziková. Snadno se stanou obětí, aktuálně o prázdninách mají ještě víc času, což je ještě rizikovější, uvedla Procházková. Dodala, že obvykle jde o děti od deseti let. Komunikace s deviantem je poměrně typizovaná. Chce další a odvážnější fotky či ukázku nějakých praktik. Když se děti zarazí a nechtějí už posílat další, útočník z pravidla vyhrožuje a vydírá. Tvrdí, že pošle fotku kamarádům, rodičům či učitelům. Některé děti je pošlou, některé ne, a skutečně pak některé čelí tomu, že fotku útočník rozešle, řekla procházková. Této kyberšikaně čelí nejen dívky, ale i chlapci. Navíc fotka na internetu může putovat léta a nikdy není zřejmé, kdy a kde se objeví. Pachatele lze rozdělit do dvou skupin. První jsou obvykle spolužáci či známí, kteří se do role útočníka pasují z hecu či z pomsty. Stane se například, že dívka chce chlapce, který si vybere spolužačku a pak se jí chce pomstít. Případně jde o snahu spolužákovi nějak zavařit, řekla procházková. Ve druhém případě jde obecně o pedofily. Všichni útočníci přes internet se dopouštějí obvykle několika trestních činů. Prvotní bývá porušení tajemství listin a dokumentů uchovávaných v soukromí. Dále jde o vydírání a sexuální nátlak. Pokud jde v tomto případě o děti, hrozí trest 5 až 12 let. Další trestný čin je výroba a jiné nakládání s dětskou pornografií, dodala Procházková. Takže až sem jsme to vážení posluchači dopracovali. Pedofilové mají hráj na sociálních sítích, naše děti začínají být nebo už jsou závislé na počítači a na, na mobilu. A co je asi vůbec nejhorší z toho, i když těžko říct, je šikana ze strany spolužáků nebo Dokonce kamarádů, to je opravdu otřesné. Jak klesá, celkově klesá úroveň našeho národa, a to nejen z hlediska vzdělanosti, ale i z hlediska slušnosti, citu pro to, co je vhodné a co vhodné není a jak začínají být lidé, tedy zejména ti mladí v tomto případě vůči sobě vzájemně naprosto nemilosrdní. To, co dřív se stalo jednou za čas, protože i dřív se to určitě stávalo někdy někdo, kdo byl hodně uražen, třeba i mladý člověk nebo dítě, tak mohlo způsobit takovouto újmu třeba i kamarádovi, ale to se jistě počítalo na jednotlivé případy. Bylo těch případů velmi málo. No a teď se to rozmáhá jako lavina, jako lavina to běží. Další velmi smutný příběh z České republiky, o kterém jste už nejspíš slyšeli, ale vyšel na serveru pravého prostoru. Je to svědectví, který se psal přímý účastník té události. Článek vyšel včera a má titulek Cítím hlubokou bezmoc, vztek a smutek zároveň. Petr Stefanec. Včera jsem s manželkou a dětmi navštívil koupaliště Plivátko v Dubí. Otřesný zážitek, který jí jsme zažili, mě přesvědčil o tom, že soužití majority s minoritou je už přes všechny snahy, prohlášení a další keci nemožné. Konflikt se odehrál v dětském brouzdališti. Pro ty, kdo nevěří, znova píšu v dětském brouzdališti. Začátek byl banální, jak už to tak v dnešní době bývá. Takzvané bílé děti a romské děti si prostě v brouzdališti hráli, jak umí. Nevím, jak bych je jinak rozlišil, protože do dneška pro mě byly jen jedny děti a lidi jsem rozlišoval jen na dobré a špatné. Pak jedno romské dítě, věřím, že nechtěně, začalo topit dítě, takzvaně bílé. Matka bílého dítěte přiskočila, dítě, co topilo, její dítě chytla, odstrčila a zvedla svoje dítě. A tím to mělo skončit. Bohužel neskončilo. Matka romského dítěte přiskočila, kromě zprostých a samozřejmě rasistických nadávek začala opravdu hodně brutálně být matku topeného dítěte. Rány střídalo brutální tahání za vlasy. Během toho zmatku jeden obyčejný mladý muž podotýkám úplně obyčejný, vůbec žádná vazba a jaký jsem se později dozvěděl, nebyl dokonce ani známý těch napadených. Vběhl do bazénu a snažil se napadené ženě pomoci. V tu chvíli už v bazénu mezi ještě pár dětmi, které nechápali, co se děje, křičeli a brečeli, byly naběhlé dvě romské ženy a dalších šest romských chlapů. Ženě se v tu chvíli podařilo z bazénu utéct a všech těchto minimálně sedm lidí začalo brutálně být kluka, co se ženě snažil pomoci a když píšu brutálně, tak mi věřte, že to bylo opravdu strašlivé, protože od té v té chvíle jsem to vše viděl asi ze tří metrů. Předchozí děj jsem viděl z větší dálky, ale běžel jsem k místu, protože tam byla moje žena a jedno z mých dětí. Připadali jsem si jak v tranzu a nejdřív mě napadlo, že poběžím pro zbraň a vystřelím a pomůže to, ale najednou jsem viděl toho kluka v krvi, jak ho řežou a byl tam v tu chvíli jenom on a těch sedm hrdinů navíc, jak na potvoru jsem devítku plasmusku nechal v autě. Jakoby z dálky slyším moji ženu. Péťo, běž tam, oni ho zabijou. A já, který se v životě pral asi pětkrát, z toho jsem dvakrát slušně nafasoval, jsem jak v takový mlze viděl obličej toho kluka, jak je tam sám a najednou jsem věděl, že tam musím, i kdyby mě dobili jako jeho. Běžím tam, křičím nechte ho, snažím se ho vytáhnout spod nich, najednou už kolem sebe vidím plavčíka a pár dalších takzvaně bílejch chlapů. Přestávají ho najednou mlátit, většina někam zmizí, nevím, jak je to možný, ale najednou vidím normálně, kdybyste všechny, co ho mlátili, postavili přede mě, nedokážu je popsat. Vidím toho kluka, krvavě potrhaný, bez zubů, ale žije. Bazének plný jeho krve, já ruce a nohy taky od jeho krve. Nechápu nic, jak v tranzu se jdu osprchovat, najednou už se objevuje policie. Tábor jakože bílých pravdivě popisuje situaci, moje žena, co to viděla od úplného začátku, popisuje taktéž. Romská že na co konflikt začala, je přítomna, popisuje zcela lživě celou situaci. Probírá mě to z letargie, začnu řvát na celé kolo, proč lže, policista mě div nezatkne, ale když mu říkám, že jsem byl první, kdo skočil pomoci tomu klukovi, pochopí situaci a uklidní mě i sebe. Mám pár přátel mezi Rómy, Větnamci a i dalšími. Jestli se vám po zveřejnění tohoto pravdivého příběhu nelíbí, že po dnešku už budu dělat rozdíly, ještě jednou, že už budu dělat rozdíly, odeberte si mě z přátel. Tolik zloby, výhrůžek a nadávek, co se dneska sešlo na moji rodinu a děti a okolní přihlížející, už nejsem ochoten tolerovat. Přísaň na vše a všechny, co mám rád, že co jsem napsal, je nepřibarvená pravda. Nejsem žádný hrdina. Je mi zle, ještě teď při pomyšlení, že jsme mohli se ženou dopadnout jako ten mladík. On hrdina je, udělal, co bylo správné. Doufám, že se někdy ještě uvidíme. Při odjezdu záchranky se na mě podíval a poděkoval. V tu chvíli jsem se na vteřinu cítil strašně dobře. Ještě se omlouvám za pravopis, jsem pořád v těžkých emocích a navíc telefon to dělá někdy sám. Podepisuji se celým svým jménem, aby nikdo nebyl na pochybách, že je to jenom anonymní. Petr Stefanec. Takže přátelé, takhle se řádí u nás. Stalo se to v Dubí u Teplic. Další článek je od Martina Konvičky, od pana Konvičky, našeho častého hosta, ve studiu Beta u Vladimíra Kapala a vyšel na protiproudu dnes, ne na protiproudu, pardon, ale na pravém prostoru dnes. Titulek článku zní Nekonečnému dobru docházejí prachy. Před pár dny mi přeposlali pracovní e-mail. Evropští vědci závorce, ti nejvýznamnější, předseda European Science Foundation, což je agentura financující projekty v desítkách milionů eur, lidi z učené společnosti ČR a podobně varují před plánem Evropské komise redukovat nebo zrušit jakýsi operační program, kterým Brusel financuje vědu. Sepsali kvůli tomu petici, kolegové ji v houfně podepisují. Brusel začíná šetřit na svých nejvěrnějších. Docházejí prachy. Jenže to není všechno. Ze všech stran se objevují zprávy tu o stenčení dotací pro průmysl, maskovaných jak jinak jako výzkum a vývoj, tu okrouhání dotací zemědělských, tu o tom, že se státy typu Česka či Polska brzy stanou čistými plátci. Spolek, který zaznačnou část své pochybné popularity vděčí rozdávání měkkých peněz napravo na levo, či spíše slibům rozdávání těch peněz, všichni víme, že takzvané problémy s čerpáním ve spoustě zemí umožňovaly Bruselu mnoho slíbit, ale málo dát. A tento tedy spolek začíná šetřit. Není divu, Krků hladových po dotačním vejvaru je potenciálně nekonečné množství. Cyklostezek, větrníků a čističek lze postavit nekonečné množství, jenže docházejí prachy. I ekonomický ignorant ví, oč jde. Evropské ekonomiky už nejméně dvě dekády nerostou, nebo rostou jen v jednotkách procent a růst se nadále zpomaluje. Unijní a státní dotační rozhazování ovšem roste, přibývá úřadů neziskovek, školících středisek, fakult a kateder, školení o gendru a krásách multikulturalismu. Část toho bídného růstu, který Evropská unie dosud vykazuje, je Fiat růst poháněný právě dotacemi. Tedy recyklace prostředků, které vlády nejdřív někomu sebraly na daních, nebo si na něj půjčili, což je ještě horší, nebo ho kryly v uvozovkách tiskem nekrytých peněz, což je. Úplně nejhorší. Nic z toho nemůže pokračovat do nekonečna. Na daních a poplatcích už z lidí nelze vyrazit skoro nic, aniž by došlo k dramatickému nárůstu chudoby. Deficity nelze šroubovat do nekonečna, aniž by si jich občané začali všímat. Víc nekrytých peněz může spustit lavinovou inflaci. Je třeba šetřit, docházejí prachy. Příčiny, proč ekonomiky nerostou, známe. Evropská unie i jednotlivé státy vytvořily ve jménu nekonečného dobra prostředí tak komplikované předpisy, regulacemi, výkazy, kontrolními hlášeními a pokutami, že kromě velkých korporací podnikají už jen podvodníci a sebevrazy v záborce byrokratické šílenosti v uvozovkách z centrály a z členských států se navzájem posilují, dodám k věčným sporům, zda je na vině Brusel či jednotlivé státy. Korporace a podvodníci žádný růst nezařídí, sebevrazy to sami neutáhnou, mají, jak známo, krátkou životnost. Evropská unie se dostává do ekonomicko-politické pasti. Bez růstu regulací přijde o podporu svých nejvěrnějších, přebujelé byrokratické třídy a škrtáním dotací přijde o poslední důvod, kterým svou existenci zdůvodňuje lidu prostému. Učebnice ekonomie tvrdí, že křivení trhu dotacemi a regulacemi povede dříve či později, krom zastavení růstu, k tržním nerovnováhám, nedostatkům, výpadkům v zásobování, keťasení, odlivu prostředků do černé ekonomiky a dalším jevům známým ze socialistických ekonomik. Byť se nám může zdát, že tomu zatím tak není, první signály těžko přehlédnou. Hlédnout. Tu skokové zdražení vajec a másla, tam ohlášený výpadek výroby německých automobilek, jinde nedostupnost řemeslných služeb. Pomalu ale jistě chátrá infrastruktura typu silniční sítě. Spekulačně předražené bydlení ve velkých městech 30 let po převratu. To je tady s vykřičníkem nebo nedostupnost zubařské péče v některých oblastech lze rovněž zařadit do této kategorie. Jde to pomalu, chce se říct. Při existujícím množství regulací a předpisů by se pomalu měly stát fronty na chleba. Že zatím nenastal kolaps, si vysvětluji dvěma aspekty. Jednak nespornou pracovní výkonností 100 milionů Evropanů, jednak tím, že čerpáme v uvozovkách kapitál, vytvořený v Evropě během dekád relativně liberální ekonomiky. Na západě 50. až 90. léta, u nás zhruba 90. léta. Ekonomiku táhnou tehdy založené firmy, tehdy vystudovaní inženýři, Živnostníci, kteří své živnosti rozjeli v těch dobách. Jenže staré firmy nutně kostnatějí, chlapy a baby, kteří je založili a vedli, nás pomalu, ale jistě opouštějí. Všichni známe průvodní jevy socialistických ekonomik, prázdné regály, ošuntělost, nekvalitu, neochotu personálů a tak dále. Zapomínáme ale, že všechny socialistické průšvihy následovaly po rozvracení příslušných ekonomik nějakou velkou válkou, ať už to byla první světová, která rozbila carské Rusko a Německo, druhá světová, která zničila půl Evropy, dekolonizační války, v některých částech Afriky nebo 100 let válek a revolucí v Číně a Indočíně. Evropská unie snad poprvé v dějinách zavádí plnokrevný přeregulovaný socialismus v podmínkách ekonomické prosperity ba blahobytu. Je to neopakovatelný experiment, při kterém bude sešup do rozvratu a chudoby pomalejší, tržní nerovnováhy se budou objevovat zvolna, schátralost a nedostatky budou zpočátku skoro neviditelné. Skončí to všechno, však stejně a naše generace má jedinečnou možnost to zažít a sledovat. Zatím v uvozovkách jen docházejí prachy. A ještě dodatek, píše pan Konvička, všimněte si, že jsem se v textu vyhnul referencím na islámskou imigraci. Ta ten rozvrat nutně urychlí, přišel by však i bez ní. Nyní zabrousíme na hlavné zprávy.sk a první článek je opravdu hustej, abych tak řekla, lidově. Syrský migrant o tom, co pomůže úspěšné integraci. Pustte nás do vašich domovů, i Ježíš by to tak chtěl. Syrský 19-letý migrant Aras Bacho tvrdí, že Rakušané by měli pustit do svých domovů uprchlíky, pokud chtějí, aby integrace fungovala. Napsal to v otevřeném dopisu pro rakouské noviny OE24. Bacho bydlí v Německu 8 let a kromě jiného píše články pro německé vydání novin Huffington Post. Ve svém dopise pro rakouské noviny OE24 tvrdí, že integrace funguje, když je snaha vyvíjená z obou stran, z jedné strany je málo. Ti, kteří volají po integraci, by se měli ptát, proč integrace je tak dlouhá, nebo proč částečně nefunguje pro mnohé migranty, napsal Bacho. Je si jist, že rakušané a migranti mají nejen komunikovat a studovat jazyky. Bacho chce, aby rakušané do svých domovů pustili uprchlíky a půjčovali jim peníze. Nestačí, že Rakušané platí daně své vládě, která se snaží ubytovat davy všech žádajících o azyl. Je zapotřebí, aby jim každý Rakušan dobrovolně půjčoval peníze a podpořil migranty. Jako důvod Bacho cituje Bibli a tvrdí, že Ježíš také žádal, aby se lidé dělili bytem a penězi s těmi, kteří na to nemají nebo kteří to nemají. Na sociálních sítích lidé na nabídku Syřana reagovali většinou negativně. Tak, vážení přátelé, a to je přesně to, na co jsem čekala, tedy v úvozovkách, spíš co jsem čekala, kdy to přijde. A toto je, nevím, jestli první vlaštovka, ale rozhodně to neustane, protože není šance, jak jinak sem umístit ty uprchlíky, než je nadspat lidem do domů. A skutečně tady to je základ církevního práva, dokonce domnívám se, že vlastně člověk je povinen se rozdělit o to, co má s tím, kdo je méně šťastný. A v jednom ze svých přednášek doktor Walter Bate právě o tom hovořil, že například anglický zákoník občanský má tento paragraf v sobě zabudován, že se ten paragraf sice nevyužívá, ale je tam. A je tam proto, aby, až přijde čas, byli lidé o svůj majetek oloupeni, respektive aby byli přinuceni se o něj dělit s někým, koho jim určí. Tak nevím, jak znova, jak říkám, jestli je to první vlaštovka, nebo jestli už se o tom píše jinde, jestli je toho víc, ale skutečně se obávám, že toto bude nakonec cílem všeho, co se děje, nebo cílem. Cílem je zničit naše obyvatelstvo, bílé lidi a nahradit je jinými, čili prostředek k tomu, aby se mohli půl Afriky zřejmě přestěhovat. Další článek z hlavních zpráv. Kriminalita arabských klanů v Německu má hrozivé rozměry. Počet jejich příslušníků je více než 200 tisíc. Podle údajů BKA, Spolkového kriminálního úřadu, ovládají a kontrolují. Tyto vysoce kriminální klany početná předměstí německých velkoměst. Jejich moc a i jejich počet nebezpečně roste. Německá demokracie je pro ně tím nejvhodnějším prostředím, kde se jejich kriminální aktivity dají skvěle odvíjet a kde jim státní moc nedělá velké těžkosti a problémy. Stále více Němců vnímá kriminalitu arabských a afrických klanů jako negativní jev integrace, která totálně selhala. Konečně si to aspoň částečně začala uvědomovat i německá vláda, ale jen proto, že masivně ztrácí důvěru obyvatelstva. Přiznal to i Hans-Georg Engelke, státní tajemník pro bezpečnost z ministerstva vnitra. Řekl, že kriminalita klanů v Německu už dosáhla nebezpečné dimenze. Proto chce německé ministerstvo vnitra spolu s BKA zvýšit velmi intenzivně tlak na klany. Proč ale dovolili klanům celá léta až do nynějška stále více stupňovat jejich kriminální činnost, čímž způsobili státu mnoha miliardové škody, to Engel ke Němcům neprozradil. A to je na tom všem to nejabsurdnější. Merklová a Merklovou a její ministry charakterizuje to, že všude tam, kde to ve státě už doslova hoří, tak jako řešení, které má lidi uspokojit, používají slova Určitě už budeme. V nejbližším čase to chceme, budeme to muset řešit a podobně. Nikdy ale neřeknou, už jsme to vyřešili, konečně se nám to podařilo vyřešit nebo podařilo se nám toho dosáhnout. Věc byla realizovaná k plné spokojenosti občanů a podobně. I v tomto případě Engelke použil jen otřepané, nic nehovořící fráze, kterým už málo kdo uvěří. Velkou kriminalitu klanů už nebudeme dále trpět. Nyní jde zejména o to, abychom předcházeli vzniku nových kriminálních klanů a k tomu budeme muset vytvořit systém účinných opatření. To všechno ale znamená jednoznačné selhání justice, policie a státní moci. Je to zároveň ubezpečení v uvozovkách klanů. Ústy vládního činitele, které jim signalizuje, jsme vůči vám bezmocní a neumíme si s vámi nijak poradit. Můžete i nadále dělat to, co děláte. Německý stát bezmocně padá na kolena předevšemi, kteří ho ničí a rozkládají. A to škodí i ostatním státům v Evropské unii. Autorem článku je pan Roman Bednár. Tak vážení přátelé, to je z dnešního letem, světem, internetem všechno. Já vám přeji krásný večer a samozřejmě i další dny, abyste byli spokojení a aby se vám ty dny vydařily přesně tak, jak si přejete. Nyní se s vámi již loučím. Mějte se hezky a zítra opět naslyšenou.